Odgorni! Prawe. Hej! Furt ruce nahoře. Nohy ruce kontroluj, jo? Ale zatím něco. Pěkně! Pozor na tu přední! Na bradu, ta přední! Vzdálenost, vzdálenost, jakou potřebuje, jo, Miro? Pozor na nohy, ruce nahoru, furt ruce nahoře. Ale živý ruce, živý, živý, živý! Jde silnější, Miro, pojď! Na přední háky! Ruce nahoře, Miro, ruce nahoře, furt ruce nahoře! Ruce nahoře drž! Tam odpět boukej! Boukej se, kam bouká! Miro! Udrží, do strany utíkej! Počkej si, až bude tlačit potažu do strany! Nezůstáváme v té kleci! Nezůstávej v té kleci, Míro! Jsi silnější než on, ostrý si ho tak, nebo klece, to je ono! Držíš ho, v tom gardu, blokuj mu ty ruce v gardu. Blokuj mu ty ruce v gardu. Netoč se na záda, Míro, jo? Pojď si ho kontroluj. Furt si ho kontroluj. Jenom můžeš taky. Můžeš i ze spoda, Nenechávej ho dělat. Má dlouhý ruce, jak tvoje, stáhni a nech se postaví. Jestli ti to nevyhovuje v tom gardu, stáhni mu ty ruce, zabetonuj. Nepouštěj ho do tečka. Furt oboruj, Míro, trefuj se, hej, hlava tam byla. Míro, furt ten střed. Stahuj si ty ruce, A tam dole ten háček, bacha na ně, jo? Drž stabilně pozici. Míro, pracuj! Vítku, nevadí nám to. Nebo na Míro, pojď, pojď, pocuj s ním! Zkusil ho chytit přes ten kerek. Tak, zavři ho nohama a pojď si na zem.
Ty vole, kurva, guillotina. Jak jsem to projel já? Otáhni ho! Otáhni ho! Zaber na něj! Zaber za něj! Pěkně. To nečekal jsem to, dobrý to jako. Tak víc, jak by to povídal. Jiro, komba! Koukej se, kam jdeš! Pěkně se trkuješ, pojď, ruce! Netoč se zády! Furt mělu! To je ono! Hezky! Jo! Máš ho! Zas ta gilotina skurvená. Máš ho tam! A utáhni to! Utáhni to! Zavři ho! Dejšej, vole! Utáhni to! To nemá si. Miro! A pojď pryč! Hej! Já to prostě neumím si dělat, ten se dostávat. On musí ženat to, on, když to do člověk dobře chytná. Kontroluj si ty ruce! Miro, kontroluj si ty ruce! Kontroluj si ty ruce! Než to vzít nevyhodí, tak tam je chvíta setina prostě toho. Míro, buď pozabetonuj ti ruce, anebo vypadni z toho gardu. Super, pojď zase, vytáhni. Tak, tak, super. Pojď, můžeš si ze spoda mlátit. Ze spoda mlátit a počkej si na ruku třeba. Pojď. To je dobře. To jsem mám, když jsem mám nohy, když je třeba nějaké nepojí, když jsem mě vždycky udafil na chybníky, nevím, proč jsem na chybníky, to je docela mají vízu, jako. Začumím. Míra, udržíme to. Udržíme to nahoře, OK? Budem boxovat. Zůstaň nahoře, OK? Jen ho mlaď. Pojď, Míro, pojď. My děláme fight. Míro, přebírej to, tohle co. Pojď, já to nechujem se, ruce nahoře pořád, furt máš ruce nahoře, pojď! To je ono, Míro, ne přes bok, hezký, ne, odklece, ruce nahoře! Pojď, Míro, to nám vyhovuje. Pěkně, koleno! Můžeš koleno! Kolenuj ho! Míro, kolenuj ho! Pojď, a bombi! Míro, furt kolenova pracuj! Ruce. Můžeš kolena! A máruj ho u té klece! Můžeš kolena! Ale už nemůže. Makej, Míro, to je ono! Ještě zvedák, ze spoda, pojď! Boukej ho středem! Středem ze spoda! Pojď, Míro, boukej! Makáme na něm, pojď! Šlapej! Míro, ale jsme nahoře! Kontroluj se, jak zůstaneš nahoře! Pojď, šlapem na něm! Hledej si to! Pěkně! A přes krk! Pojď, přes krk! Šlapej na něm, Míro! Ale pozor, ty končíš nahoře, boukej ho! Hledej si tam díry, máš ho tam, kde ho potřebuješ mít. Míro, makej na ně, to jsou tvoje body. Šlapej na ně. Míro, makej, dělej fajn. Stávej s ním. Staň, Míro. Stávej. Míro, ne zádama, k němu se toč, k němu! Pojď se k němu! Nohama pracuj, nohy!
Míro, pojď, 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 můžeš, šlapej se spoda, šlapej se spoda. Pojď, pojď, pojď. Šlapej, máme na Dejcháno. Jedem, jedem, jedem. Stabilní, buď stabilní hlavně. Jenom ho zabetonuj, když si se jdou počinout. Obě ruce mu kontroluj, obě ruce. Sedni si. Super, tlačíme, jasno. Nic, Míro, makej na něm ze spoda. A vysyp se na něj ještě, 10 sekund. Udělej ještě konec, pojď. Ještě ho naboduj. Ještě ho naboduj. Nečekal jsem tohleto. Jakože i fyzi... No, ale tam už jenom dost takové docela. Ale musí jít na zem s ním. Jo, no. On to ví, on mě to říkal. Máme před sebou třetí a závěrečné no, kolo, pozbuďte v laborce. Tak půl na půl, no. Jako, já to, toho Vacka neznám, nevím vůbec, jako, jsem ho neviděl. Úplně v klidu, Míro, úplně. Ruka nahoře, a potom to zadí, je to zadí. Pojď, zapeč, můžeš tam do spody. Pojď, to je ono, ještě, pojď ty spodky. Vyhoď ho, pěkně. My jsme nahoře, jenom si ho kontroluj a tam otuď si ho bomby, a nebo vstaň. Tam otuď ho bomby, nebo vstaň. Nenech se stáhnout na zem. Pojď, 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 jelej, jedem, můžeš kolena. Předem, Míro, předem. Jeďo, sypej ho. Míro, my si přerodíš. Jdeš na bomby, pojď ty spotky. Pojď tu ty spotky. Míro, ty spotky, to je ono. Pojď, ty spotkuj pořád, jeden, šlapej na ní, šlapej na těch spotkách, jeden. A bomby jeden, Míro, bomby ho, kolena, lokty, můžeš kolena na spotky a lokty, loktuj ho. Loptuj ho, bok, ale spotky mám otevřený, úplně volný. Můžeš lopty na spotky. Nelez si kam, zůstaň tam, maď ho. To je ono. Lopte, spotky mu dávej. Můžeš loptem na polici, tak ty máš tam volno. Nenech ho utíct, kontroluj si ho tam. Zůstanem na něm, Míro. Zůstanem tak. Nenech si ho utíct a jedem. Teď jo, tak si ho jedem. Šlapem. Jo, on tam má tu páku, on přišel na páku. Já jsem koukal, toho dál určitě. Nelez, nenech se, Míro, zůstaň nahoře, zůstaň na něm.
Zůstaň na něm! Na něm zůstaň, v těch zádech a bomby ho! Nic jiného nevymyšlej! Ale trefuj se tam, kam potřebuješ, pojď! Jedem, šlapej! Šlapej na něm! Hledej si ty díry! Hledej si ty díry, jo, šlapej! Nebo to prosere, no. Jedem! Potřeba nějaký... Dělej! Šlapej na něm, nevymyšlej! Potřeba, ale do prdele. Ne, do prdele, ne. A bomby ho! A to v piči. Ne, stáhni si ho a zdrž to. Sypej ho tam, potud míro! Zůstaň na něm! Výborný, a sypej ho! Vypadni z toho gardu! Kápí, vole. Vypadni z toho gardu, běž pryč z toho, nemá na tebe sím, neudrží tě tam. Pojď, nebo ho sázej aspoň ze spoda. Šlapej ze spoda! Míro, můžeš ho bombit ze spoda! Můžeš! Šlapej na něj, to je ono! Jeden, dobí ho! Ukáši, pakáči! Míro, makej na něj, až do konce, šlapej! My máme víru, pojď! Jeden! Makej na něj, Míro, makej na něj! Nenech ho bodovat! Nenech ho bodovat, šlapej na něm! Šlapej na něm, pojď, to je ono! Pěkně ze spoda! Týmek tam, pojď! Práce, ještě jedem, jedem! Pěkně, to je ono, to je ono! To je ono! To je ono! Šlapej! Ty vole, tak se do prdele dělá, ty vole, jako, to je to... A ten to asi nechtěl, že trošku jako by si myslel, že moc rychle jeho rozitáhne, no. Jsem nepadl, to jsem jako vémol a vyrazu spolu, že já to neuchávám. Chceš být mít, jak to vypadá? Já nevím. To moje věc, to ne, zase. Za 14 udělali ty vole, ten... Čtyření jsem je nás nahoře. A potom vole a zúčastní se terminále, pak tam byli v tomto utkání vítězí poměrem 2-0 na body borec Černého rohu Miroslav Vacek. Ty, jako tomu já jsem nerozuměl tohle. Míra Vacek má rád pozornost a tak uteče i z fotky, kde má být hlavní hrdinou. Nicméně potlesk ještě jednou pro něj, konečně si užívá vítězství.